pokračuj. To ještě. Tak jo, díky. Takže dneska trošku, abyste si odpočili od mého krásného zpěvu. Takže schizofrenie. We'll be right back.
kostým a oblečení, které snad jako patří k tomu, protože opravdu ze Spojených států přišly nám ty westernové disciplíny a vůbec ty kořeny toho, čím se zabýváme a co máme rádi, ať je to teda westernové umění, ať je to jezdectví, ať je to rodeo, ať je to country music, prostě všechny ty oblasti stylu country and western samozřejmě nějakým způsobem symbolicky prezentují i ty hvězdy a pruhy, takže právě toto oblečení. Ale je také proto na mě, protože nás čeká v tuto chvíli poslední soutěžní disciplína nebo poslední soutěž letošního 21. ročníku velké ceny Indiana ve westernových disciplínách, a to soutěž ve westernové show, a samozřejmě hvězdy, pruhy, barvy k tomu všemu patří. Ale já si myslím, že mnohem víc ve Spojených státech Pepa Pelc! Thank you.
že v roce 1990 spolu s třemi dalšími jezdci zamířil na křídlech společnosti Pan American do amerického Kansasu a absolvoval v sedle část trasy mezi americkým Kansasem, St. Louis a americkým Sacramentem. Pepa Pels! Last forevermore, and it
vlastně dokáže málo kdo, protože skloubit opravdu motoricky ovládání dvou westernových nářadí Lasa a Biče není vůbec jednoduché a navíc ještě, aby to vypadalo jednak efektně, aby se to nezbortilo. Pepa to dokáže, ale už se blížíme vlastně pomalu k finále jeho vystoupení, protože už vzal do ruky velice dlouhá Lasa a pokud jsme to viděli včera, tak se taky máme na co těšit na ty obrovské krinolíny nad hlavou. Dámy a pánové, poté co Josef Pelc zbalí svoje propriety, nádobíčko, se už můžeme těšit, aspoň doufám, nevidím sice teď za ty kulisy, ale předpokládám. Takže dochází ke změně režii, nicméně ten vtip jsem vám už slíbil, takže než se tanečníci Angel Stripe připraví, tak ten vtip řeknu. Tak sedí takhle ještě jednou dotaz pro místní, jaká je tady nejbližší říčka, nebo potok, nebo řeka? Podolák. Takže takhle u říčky nebo u potoka Podolák sedí dva rybáři, samozřejmě tichy blázni, nějak se jich nechci dotknout, ale prostě sedí na tom potoce a čumějí na tu vodu, mají tam ty pruty nataženy, nic se neděje. A jenom občas ten jeden, který sedí vpravo, má u sebe takovou krabici velikou jako od bot, ale od kozaček, od pořádně velkých kozaček. A jak tak sedí a vždycky jednou za čas takhle zvedne to víko, zase ho položí zpátky a zase sedí a čumí na tu vodu. A když se to opakuje už po několikáté, tak ten druhý rybář po jeho levici se ptá, pane kolego, co to tam máte, jako, když tam pořád koukáte. A on říká, ale nic, to je taková jenom taková říčka. No zase seděj, čuměj na tu vodu, splávek tam jenom pluje, nic se neděje, ryby neberou. No ale když už teda ten si po třetí, po čtvrté, po páté zvednul to víko a kouká do té krabice, tak tomu levému rybáři to nedá, postaví se, říká, pane kolego, mohl bych se teda podívat, jako co tam v té krabici máte. A on říká, no tak pojďte. Tak. A ten jde k němu, ten otevře to víko a tam v té krabici veliký odbod je normálně nalajnovaný antukový kurt tenisový. Jsou tam takový dva malí tenisti a mrzkají to, hrajou prostě tenis v té krabici. Ten druhý říkal, no to je pěkný, to jste koupil v Tuzexu, anebo někde ze západu to máte. A ten první rybář, majitel toho tenisu, říká, ale kde pak? To jsem chytil tady zlatou rybku a mám to vodní. Ten druhý říká, tady jsou zlaté rybky a myslíte, že by se mi taky něco povedlo, kdybych ulovil zlatou rybku, ona by mi něco možná, že dala. No, zkuste třeba.
tak zase si sednou a zase sedějí u ty vody. A najednou ten druhý rybář, ne majitel toho tenisu, ale ten, co nemá nic a chtěl by mít, tak prostě tahá najednou z plávek do vody nahoru, chytí navíják, navine a opravdu, nevěřte, nebo věřte, nevěřte, zlatá rybka. A hned, jak se tam přepota na tom háčku, tak říká, rybáři, rybáři, když mě pustíš, splním ti jedno přání. Některé rybky splnějí 3 přání, ale já ti splním jakýkoliv jedno, jaký budeš chtít. Tak ryba říká, no, tak to si musím ale teda promyslet, co bych vlastně chtěl. Tak, ženskou mám hezkou, tu nechci už žádnou, ta je dobrá, no. Auták mám bourák, taky nějak jsem si našetřil, něco jsem si nakrát, ale mám i auták, nepotřebuju. Ale co bych chtěl, bydlím jenom v takový pastoušce, v takovém domečku, ale kdybych si mohl přát, zlatá rybko, tak bych si přál nějakou pořádnou vilu, nějaký veliký barák, ale ať je to opravdu ohromná vila, ať mi i miliardář krejčíš, jako závidí. Najednou se zatmělo, zahřmělo, tma jako v pytli a když se zase objevilo světlo, tak vedle toho rybáře je krásná motorová pila Husqvarna, ale parádní špičkový kousek. Ten rybář na to kouká a ten druhý rybář s tím tenisem už se směje. A ten rybář, co má tam tu pilu motorovou, tak kouká na pilu, na toho rybáře, na tu rybku, která už je bůh ví kde. A žve do ty vody, rybko, rybko, rybičko, ale já jsem chtěl vilu, barák obrovský, a ne pilu, motorovou pilu. Kde pak je už rybka, on se vrátí na toho rybáře s tím tenisem a říká, viděl jste to, nebo slyšel, ta ryba snad byla hluchá jako poleno. A ten rybář s tím tenisem zavře to víko, podívá se na něho a řekne, a co pak jste myslel, že já jsem chtěl 40 cm tenis? Angel Stripe! Angel Stripe. Odstraníme předměty a naženeme tanečnice. Dobrý večer vám přeju všem. Co by to bylo za salon, aby v něm nebyly tanečnice, že? My ale bohužel nemáme kankánové tanečnice, my máme orientální tanečnice. Kteří tady bojovali od čtvrtka v soutěžích mistrovství světa ve vrhu nožem a tomahavkem a dnes se ještě k ním přidalo zhruba 20 až 30 účastníků velké ceny Indiana ve westernových disciplínách a té dětské soutěže Memorialu F. Elsnera. Yeah!
ještě na dlouho, oni se nám nezvedají. Já prosím tady Láďa Činšin. Láďa Činšin, prosím, prosím. Tady ho máme. Takže to je náš hlavní aktér, pořadatel, majitel, ředitel. A pán v jedné osobě. Takže teďka Ginovi za super akci. Potleskejme, poděkujme. Já si myslím, že v tuto chvíli už dvojice In Flamenus, tak jak je na scéně, sama nejlépe objasní, co slovo mystik znamená a v čem je kouzlo ohně a jeho sepětí s člověkem. In Flamenus!
Duo In Flamenus manželů Zadkových, úžasně stálí účastníci této akce zde v Rýmařově a svým vystoupením Mystik, myslím, opět dokázali, že jsou jedničkou na tomto odboru. Takže ještě jednou potlesk uměleckému duu In Flamenus. Takže si myslím, že velice názorně dokazují, že člověk dnes už bez ohně nemůže žít, ale také oheň bez člověka by asi neplapolal takovým ohněm a takovým plamenem, jak má. Každý večer soutěže a vůbec toho fenoménu Indiana a Indiana Jonese zde v Rýmařově končívá scénou Indiana Jonese, takže předpokládám, že i dnešní večer bude každou chvilkou zakončen tou pravou jasavou a cpitivou tečkou. A to je epizoda ze ságy o Indiana Jonesovi. Dámy a pánové, Indiana Jones je opět na scéně. Ja, ja. Myślisz, że nas kapelusz, ale nie? Na pewno. Uwaga, prawda. Szereg to leszło.
Dámy a pánové, to už byla ale opravdová tečka dnešního celodenního maratonu a vlastně společně se soutěžemi mrzmistrovství světa ve vrhu nožem a tomahavkem vlastně čtyřdenního maratonu, který končí až krásně a krátce před půlnocí.